čím se živíš a co děláš v souvislosti s tangem? Jmenuji se Ksenie Větišková. Jsem momentálně na rodičovské dovolené a v souvislosti s tangem především tancuju a občas také DJuju. Co jsi studovala a jaká jsi byla studentka? Studovala jsem jazyky na Filozofické fakultě, konkrétně angličtinu a ruštinu. Studentka jsem byla vybíravá v tom smyslu, že co mě bavilo, tomu jsem se věnovala a co mě nebavilo, tak tomu jsem se příliš nevěnovala. Takže podle toho ty výsledky byly takové rozkolísané. Jakými jazyky se domluvíš? Jsou tam ještě nějaké jiné jazyky, než jsi vyjmenovala? Ano, španělsky. Je tam těch jazyků víc, takže když jsem se nad tím zamýšlela, jak bych na takovou otázku mohla odpovědět, tak jsem si říkala, že o abstraktních tématech jsem schopná se bavit anglicky, německy, rusky a francouzsky a o těch běžných, konkrétních věcech, jako třeba když někde cestuju a jak se kdo má, kdo co dělá, tak slovinsky, možná už trochu španělsky a když cestuju do Portugalska a do Chorvatska, tak se mi vybaví nějaké jako základy těch dvou jazyků, ale to jsou opravdu základy. Jaké máš oblíbené jídlo? Mně nejvíc vyhovuje makrobiotická strava, ale je tam velké ale, protože občas to proložím tatarákem francouzského stylu. Vaříš ráda? Vařím moc ráda. Vařím to, co mi chutná a občas zkouším nové recepty, občas vařím jen tak na zdařku už z toho, co je v lednici. Kolik vstáváš a kdy chodíš spát? Tak to by bylo téma na dlouhou litanii, spánek momentálně. V ideálním světě chodím spát kolem půlnoci a vstávám kolem 9 ráno, ale tak teď to určuje někdo jiný za mě. Kdy a kde ses poprvé setkala s tangem a jaký to mělo vývoj? S tangem jsem se poprvé setkala v roce 2000, když jsem šla na festival Dny evropského filmu na film od Carlose Saury, který se jmenuje Tango. A už v tom kině, když jsem tam seděla v tom strmělém sále, tak jsem si říkala, ano, tak tohle to je ten tanec, který jsem vždycky hledala. Prostě bylo jasné, že tenhle tanec jsem vždycky chtěla tancovat. Zkoušela jsem tancovat různé tance, ale vždycky tam bylo nějaký zádrh, ale něco nepříjemného, nějaké ale. U toho tanga jsem měla dojem už v tom kině, že to je ono, to bude to pravé ořechové. A nakonec se to prokázalo jako pravdivá domněnka, ale trvalo to ještě vlastně 2 roky, než jsem začala tancovat. Byly tam různé peripetie, zapsala jsem se do kurzu, on se neotevřel, protože nebylo dost lidí a tak dále, tak podobně, ale začala jsem chodit na kurzy v roce 2002, takže od té doby vlastně tancuju. Jaké jsou pro tebe největší taneční zážitky? Těch je řada, ale nejsou to stovky určitě. Je to několik takových bodů, které bych byla schopná vyjmenovat nebo zařadit na nějakou časovou osu. První z nich, to je takový zásadní, byl v roce 2004, když jsme jeli na koncert na Milongu do Chemnicu, kde hrál orchestr Color Tango. A to byla prostě úžasná kombinace té hudby, toho prostředí nějakého festivalu, který tam zrovna probíhal a úplně jsem se tak ponořila do tance s partnerem, že jako jsem měla dojem, že jsem v nějaké pohádce. Nechtěla jsem, aby to skončilo, bylo to úplně úžasné. Bylo super. A potom v průběhu té své v uvozovkách taneční kariéry bych byla schopná takových zážitků jako najít víc. Většinou je to o nějakém souznění s hudbou a s partnerem a to je vlastně ten důvod, proč člověk potom tančí, nebo alespoň já. V jakých bodech tančíš? Já mám několik párů tanečních bod. Něco jsou primárně taneční boty na tango, které jsou dovezené z Argentíny. Mám je od 2 různých značek, spíš je to náhoda, co mi zrovna sedlo, co mi kdo přivezl. Nebo co se mi kde líbilo. A pak mám taky asi 2 páry bot, které jsem koupila normálně u Bati, ale mají koženou podrážku, jsou celokožené, mají tak akorát vysoký úzký podpatek a dobře se v nich tančí taky. Tvoje oblíbená tango akce a proč? Těch by bylo zase několik. Mám ráda třeba různé speciální milongy, které se konají v nějakém hezkém prostředí. Může to být něco, co se koná jednou za rok, a může to v zajímavém místě. A rozhodně mám ráda třeba tango maratony. Ať jsem se nezúčastnila tolika z nich, tak ty v Bruselu a v Praze, kterých jsem se zúčastnila, byly moc fajn. Preferuješ velké mezinárodní akce nebo raději lokální milonky?
Já si myslím, že je dobré chodit na obojí. Každý má něco do sebe. Prostě ty mezinárodní akce, to není pořád, to by se určitě také člověku přejedlo. Zase se tam setkám s tanečníky, kteří by třeba do Prahy tak nepřijali, nebo je tam větší koncentrace velmi dobrých tanečníků. A ty lokální melongy, to je prima, že se tam dá chodit každý den, nebo každý týden. A máš nějakou oblíbenou melongu? Mám jich několik, zase se to posouvá, protože většinou se to vyvíjí, že na každou melongu v určitou dobu chodí určitý počet lidí, pak se třeba zvýší popularita těch lidí, je tam moc, nedá se tam tak dobře tancovat, takže se to mění. V současné době mám ráda melongu v Dancers Clubu na Žižkově, protože tam je opravdu krásný taneční parket a je tam dostatek prostoru a dá se tam experimentovat. Mám ráda melongu v Grébovce, pro ten genius loci, to je něco úžasného. Melongita ve Smečkách, tak ta je velmi příjemná, je zase taková spíš domáčtější. Často jsem DJovala, tak chodila tancovat do Jam Café a to má svá pozitiva, například příjemnou obsluhu na baru, takže já si myslím, že těch důvodů může být několik. Takže když jsme u toho baru, co na melonce piješ? Já většinou piju vodu. Vodu a když je zima, tak čaj a občas si dáme alko pivo. Dáváš přednost otevřenému nebo uzavřenému obětí? To nemůžu říct. Mám ráda obojí, záleží na tom, s kým tancuju a jaký taneční styl preferuje ten daný taneční partner. Dokážeš popsat svůj vztah mezi hudbou, tancem a tanečním partnerem? Tak v ideálním případě, možná už jsem se toho dotkla, je to nějaké souznění, je to nějaká komunikace v rámci toho páru a ta bez hudby taky nenastane. A je to snaha naladit se na vlnu toho druhého a společně tvořit ten tanec. Co bys chtěla, aby partneři na tanku zlepšili, respektive čeho si nejvíce ceníš? Cením si toho, když ten partner dá dostatek prostoru partnerce a vnímá ji, když ji respektuje a ji nerve, když ji nestěhuje. A co bych chtěla, aby se zlepšilo, tak obecně je ohleduplnost na parketě, ohleduplnost vůči tomu druhému v páru, ale hlavně vůči těm ostatním, kteří jsou na taneční ploše. A potom taky myslím, že nikdy neškodí zlepšit hygienu. A to je velké téma a velký problém. A myslím si, že trička moc nestojí, takže by stálo za to do nich investovat. Třeba si je 3x za mě mohu vyměnit. Protože mokré tričko, jako je možná hezká soutěž Miss, ale ne tango. Praktikuješ KBSL? Snažím se. Myslím si, že je to užitečné. Snažíš se na melonce o rondu? Myslím, že nemám tolik možností ovlivnit, jak v tom páru poplujeme po tanečním parketu. To je většinou role toho, kdo vede, ale minimálně se snažím nezhoršovat situaci tím, že bych někam divoce kopala, pokud se nejsem 100% jistá, že i když mě do toho partner vede, takže za mnou je opravdu místo. Oblíbený orchestr? To je složitá otázka, protože orchestrů mám ráda spoustu, ale tak pokud bych měla jmenovat několik, které mám opravdu ráda, tak by to byl orchestr Enrique Rodrigueze, potom Miguel Caló a Osvaldo Fresedo. Myslím, že jsem neřekla asi nic zásadního, ale ty hrají opravdu pěkně, to mám v oblibě. Máš nějakou oblíbenou skladbu? Zase, bylo by jich spousta. Byla by to třeba písnička Uno, anebo Vuelvo al Sur, což je skladba primárně netaneční, ale to mám ráda vlastně od samého počátku, co jsem začala tančit. A co oblíbený zpěvák? Těch by taky asi bylo několik, tam bych radši neodpovídala, tam bych byla nefér. Máš raději zpívané nebo instrumentální skladby? Já mám obecně radši zpívané skladby, protože si myslím, že tam se více rozeznějí ty emoce. A na druhou stranu v rámci milongy je potřeba, aby tam zaznívaly jak zpívané, tak nespívané skladby. Koukáš na tango na YouTube?
Občas ano, ale není to nic systematického nebo cíleného. Já si koukám třeba na nějaké klipy, které mi někdo doporučí, nebo když přijíždějí nějací učitelé do Prahy, tak konzultuju jejich styl na těch videích, která jsou na YouTube, ale jinak to není žádný systém. A máš nějaký taneční vzor? To nemám. Ani mužský, ani ženský? Vlastně ne. Já myslím, že takhle těch párů je spousta, je spousta jako kvalitních učitelů a myslím si, že i od téměř od kohokoliv se člověk může něco naučit a potom si to poskládá sám do toho vlastního stylu nebo do toho, co jemu vyhovuje, co vyhovuje dané hudbě, na kterou rád tancuje a tak, takže myslím si, že je to vždycky, že ideálně je nějaký konglomerát těch vlivů, spíš než snažit se jít cestou jednoho konkrétního páru nebo jednoho konkrétního učitele. A tanečním projevem, charakterem tanečního projevu ti vyhovuje nějaký pár? Dalo by se aspoň trošku přiblížit. Z jakých zdrojů získáváš informace o tangu? Já se obecně ráda bavím s lidmi, takže se ráda bavím také s lidmi o tangu, kteří o tom něco vědí, ať už jsou to další DJové nebo učitele, buď tady naši místní, nebo ti, kteří do Prahy přijíždějí. A pokud hledám nějaké konkrétní informace, jako velmi, řekněme, technického rázu o skladbách, když skládám třeba písničky, si připravuju na milongu, když mám DJovat, tak se dívám na tango.info nejčastěji. Posloucháš tango doma, nebo si doma tančíš? Poslouchám tango doma a většinou je to tak, že si chci buď naposlouchat nějaké konkrétní album, které buď mám nové, nebo už jsem z něj dlouho nehrála, tak se tomu věnuju. Občas poslouchám i nějaké internetové rádio. Tak, to je asi všechno. Dalo by se říct, kolikrát tancuješ týdně? Teď je to trošku složitější. Většinou tancuju tak 2krát týdně. Nemusí to být na milonce, může to být třeba praktika nebo i lekce. Tančí tvůj životní partner? Ano. Dal bys někdy do Buenos Aires a z jakých důvodů? Jednou bych se tam chtěla podívat, ale ještě to není žádný konkrétní plán, že třeba za pár měsíců tam vyrážím. Chtěla bych poznat tu zemi částečně, nebo alespoň Buenos Aires jako takové, vidět, jak to tam vypadá. Prostě není zatím žádná velká filozofie. Ale myslím si, že taky je potřeba, abych se tam lépe domluvila, takže pojedu tam, až se jednou naučím možná španělsky. Myslíš si, že návštěva Buenos Aires z tanečních důvodů vyžaduje nějakou aspoň psychickou přípravu pro tanečníka? Podle toho, co jsem tak slyšela od různých známých, kteří tam již byli, nebo dokonce několikrát se tam vrátili, tak je otázka, zda si člověk opravdu zatancuje s tamními tanečníky. Často Evropané tancují s dalšími Evropany, kteří jsou tam na návštěvě. K těm opravdu dobrým tamním tanečníkům se člověk třeba nedostane. Tak nevím, jestli je to vlastně kvůli tanci primárně tam je to takové téma, pokud člověk není zrovna dokonalý tanečník nebo tanečnice na úrovni učitele, tak pak jsou ty šance asi trošku vyšší. Jak se stala DJem? V roce 2012, na podzim 2012, pořádal Richard Phillips, který tady dlouho DJoval především v Jam Café, takový nábor a workshop pro budoucí DJe. Tak jsem se ho zúčastnila, protože Richard odjížděl z České republiky a chtěl, aby tady za sebou zanechal nějakou stopu a aby měl dohrát především právě na té milonce v Jam Café. Takže jsem se toho zúčastnila a pak mě Richard vlastně popostrčil, abych si na někdy připravila hraní a v listopadu 2012 jsem poprvé hrála v Jam Café. Ty bys měla hodnotit sama sebe. Jaké jsou tvoje silné stránky? Já si myslím, že moje nejsilnější stránky jsou paradoxně kortíny, které mě hodně baví. Myslím, že je to takové vytržení z toho běžného proudu tango hudby, takže to doufám, že oceňují i tanečníci, nejenom, že to baví mě. Slabé stránky, tak možná děravá paměť a snažím se neopakovat, ale nevím, jestli se mi to daří, tak to asi posoudili jiní. Řešíš kvalitu reprodukce tangové hudby? Vnímám, jak co kde hraje, vnímám třeba, že někde není kvalitní aparatura, že tam neustále vypadává nějaký kabel a
reproduktor pořádně nehraje, nebo že skladby zní víc zašuměně, ale to je obecně problém těch nahrávek, často jsou to staré nahrávky, které zase potom různými úpravami ztrácí něco jiného z té kvality, možná méně šumí, ale zase se ořezá zvuk jinde, tak spíš to vnímám, než bych to nějak řešila, protože si nemyslím, že to má vyloženě řešení, pokud si člověk někam nepřiveze velmi kvalitní aparaturu, sám si nezapojí, nenakoupí si v nějaké super kvalitě nahrávky a je otázka, jestli jsou vůbec dostupné. A teď zásadní otázku, proč tančíš tango? Tak. Já si myslím, že jsem v zásadě závislá na hormonech štěstí a ty se právě při tanci vylučují do mozku, takže v zásadě drogová závislost. Výborně. Chtěl bys ještě něco dodat, co tady nepadlo, nějakou odpověď na nepoloženou otázku? Já bych spíš zdůraznila jednu věc, kterou jsem říkala, a to je ten respekt vůči ostatním. Co mě dokáže možná odradit od tance na nějaké milonce je, když se tam vyskytne pár, dva, kteří kopou do ostatních a vlastně úplně narušují celou tu atmosféru, protože nedávají prostor ostatním, jenom si tam v úzovkách onanují na parketě a to si myslím, že by na tom tangu být nemělo. Takže jen skončím tímhle apelem. Dobře, děkujeme a uvidíme se někde na milonce. Díky.